Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Norsku. Tam, kde jsme skončili, začínáme, a tedy útokem Kargara a vůdce bestí na pevnost osudu. My si to vybojujeme, sice to vypadá, že to bude strašně jednostranná bitva z naší strany. Ale může to být zajímavý. Ten masakr ungorských hord, ten mě vždycky baví a asi jen tak nepřestane. Máme plnou armádu od začátku. Paráda. Paráda. Já na ní možná ty vole zautočím asi. Nemáme tady žádný zajímavý prvek terénní, který bychom mohli nějak extra využít. No, nezautočíme na ně, to ne, ale vytvoříme tady obraný vál náš zase. Možná bychom ho mohli vytvořit dále, co vy na to. Aby to měli hoši ungorští trošku dál, aby měli štreku nějakou. Tak, oštěpy. Co s váma, oštěpy? Oštěpy asi dopředu. Vy to tam nahodíte a pak se rychle stáhnete. Po pravých křídlech vyrazí naši trolové. Společně s jízdou ta rychle dojede dozad. Může se jízda schovat. Můžou být skrytí, ale nejsou skrytí. Proč nejsou skrytí? Nejsou skrytí. Úžasný. No, dobře. Asi úplně zbytečný teda, ale proč ne? Čtyři regimenty takhle. Ty, pojď sem, Styrkare, ty si potřebuješ ošlehat v bitvě lehce. Naši hafánci by mohli jít takhle. Tady necháme naše elitní regimenty s velitelem posádky. Co zde máme? Ještě dva dva regimenty s kopím. Tak, my to hezky roztáhneme. Mě to baví, když je to takhle roztažený. Člověk má pak jakoby větší možnosti, co se manévrování týče. Máte tak dybilní dostřel vylovci se sekerama, že to není možné. Vůbec nevím, kam s váma. Nechám vás asi tady. Tak a to by mělo být tak nějak vše, že? Vlastně. Se na nás vyvalí ty hordy. Jsou v lese schovaný, my na ně úplně nevidíme. Jak to vypadá z jejich pohledu? Oni taky vidí úplný prd. Výjdou z toho lesíka tady, takhle jdou. Praporce samozřejmě nevidí, že jo? Ty tam nejsou. A teď najednou prostě zástupy norskanských válečníků. Už to vidí, hele, minotauři jdou. Schválně z jejich pohledu. Asi běžej, hezky takhle, přímo z jejich očí. Tam už něco v dáli vidí, hele, tamhle jsou nějaký regimenty, moc jich není, a dopr. Kargar říkal, že jich tady mnoho není. Se zastavili, se radši koukají, jako ty vole, to jako není zas tak úplně snadný. Ty jsou docela velcí ty minotauři oproti těm ungorům. To si nikdy nevšiml úplně. Kargar tady vyhlíží, teda udělal osudovou chybu. Ale nakonec se odváží a zaútočí. Takové stádo bestií. On má hodně jednotek, ale má nekvalitní, takže on musí soustředit veškerou svou sílu na jedno místo a má šanci prorazit. Jenže já ho pak uzamknu prostě kolem dokola. Tak, vy pánové, vypálíte salvu, okamžitě se stáhnete.
Jo, oni přesně vidí, oni jdou přesně na ten dosah. A my jsme v dosahu lučišníků. Tak, zpět. Lehce je uzamkneme. Jak se bojí zaútočit, to je strašně vtipný. Krát to asi za pauzu, ale už útočej, už útočej. Krát to posuneme, protože oni útočej na... Útočej na maradery s obodočíma zbraněma pomocí trolů, což se mi úplně jako nelíbí. Tak jdeme na to, hoši. Tak. Tady to pustíme. Vy udržujte distanční režim a zautočte třeba na tyhle sty. O, ty bláho, ty oni drtěj. Oni strašně drtěj, fuck. Tak. Dobrý. Ty dostali útok dozad. To bylo hodně špatný. Ty vole, tři regimenty, my tady útočej na jeden regiment. What the hell? Nemůžete spíš takhle? To by bylo dobrý, díky. Máme ještě někoho v záloze? Nemáme nikoho v záloze. Ty vole, jak to, že dostávají tak na budku? Zautočte na ně. Tak. Oni zase jako ty... Ty vole, Haubur podmanitel... Dostává těžce na budku. To není zase tak jednostranný, jak mi ta hra se snažila naznačit. To fakt není tak jednostranný, ty bestie nějak bojujou jako... What the fuck is going on? Ty bestie jako docela bojujou solidně. Střed drží. Minotauři, no. To byl ten útok těch minotaurů. Kam pošleme Styrkara? Ten musí zatočit tady s tímhle s tím. Kde máme naše troly? Trolové si poradili s minotaury, to je dobře. Tady ten střed se drží. Trolové, udělejte zatáčku a zautočte na tohle. Tak. Vy pošlete sekery semhle. Ty bláho, tady se to řeže docela blbě. Vy se vraťte, pesánci, sem, ústup a pak útok. Jestli se mi stáhli semhlec. Ty střelci mě tady, ty střelci jejich, jako oni, jak ty střelci jejich nejsou úplně účinní, tak když jich je tolik, tak to jako úplně není zas tak hrozný. Ne, vy zautočte na tohle, furt pronásledujou tu jednotku. Tak, pejsanci se stáhli a můžu zautočit. Oni tam stojí, ale nic nedělají. Styrkare, ty zautoč na tohle, trolové si tady poradí s těmhle, s těma jejich regimentama. Ty už zdrhaj. Styrkar proti regimentu
Ty kráso. Ale pomůžou ti trolové. Norskanští. A ty zautoč na toho jejich hrdinu. Má jenom level 2. Máš level 5. Naši trolové jsou lepší než jejich minotauři. Tak, tohle to už je poraženo, takže se můžeme přesunout. A zničte ty minotaury. Wow, pejsci, ústup, pejsci. Sakra. Jo, zdrhaj už. Zas tak jednoznačné to nebylo. Jo, Styrkar dostává na kotel. Kde máme naše druhý troly? Jsou naši druzí trolové, tady až. Tam bojují sami. Jo, ne. Útok. Ne, Styrkare, pryč, do prkínka. Zastupte ho. Tady pomožte těmhle s těm. Tak, trošku se natočte. Tady to začíná být docela špatný. Takže tam pošleme ještě oštěpaře, kopíníky. Ty vole, tady celý regiment je z těch lovců. Ty jejich lučišníci mi dělají starosti velký. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný, jakoby to... To... Jejich... naznačování, jakože tohle je absolutně easy bitva a že bychom ji vyhráli naprosto s přehledem. To mi přišlo nějaký divný. Je fakt teda jako, že to zašlo hodně špatně. Že... Musíme zabít Kargara. Že... ten útok těch minotaurů proti šampionům byl opravdu tragický. To jsem jaksi úplně... No, to rozmístění takhle bylo samozřejmě má i svou nevýhodu v tom smyslu, že ten nepřítel, když útočí, tak víceméně si může vybrat, kam chce zaútočit. Protože ne všude to budete mít dostatečně silný, že? Takže některý jakoby části toho vašeho postavení budou slabší a on vzhledem k tomu, že má takovouhle pěchotu, jakou jsou minotauři, protože to je pěchota, tak zaútočí tam nebude proti 4 regimentům kopníků, že? Bude proti 2 regimentům marodérů s oboročníma zbraněma, kteří prostě nemají absolutně žádnou šanci proti čelním útoku minotaurů. Takže to je ono, no. I když já jsem počítal s tím, protože se mi nikdy nestávalo, že by počítač s minotaurama, jo, 119, prostě to byl masakr. Že by počítač s minotaurama útočil čelně takhle. Že většinou je držel někde na křídlech. A prostě normálně čelně zautočil se svou pěchotou. A to nebyla ani zkušená armáda, tyjo. My jsme vyhráli vlastně díky tomu, že jsme zabili toho jejich, nebo prostě donutili k ústupu toho jejich hrdinu, který byl slabší. Kdyby měl silnějšího hrdinu a šel po Styrkarovi, tak myslím, že zase by vyhráli oni. Početně, kolik jsme měli? 1400, 1500 zhruba, početně to bylo víceméně vyrovnaný. Na ztráty 500, 600, jsme měli menší ztráty. Ale tak on měl zase větší regimenty, takže myslím, že ztráty taky vyrovnaný. On má 120-kový regimenty, my máme jenom 90-kový nebo kolik. Pyrrhovo vítězství, kolik máme peněz? 2500, to je zase na druhou stranu krásný, jako to si nestěžuju, postup na vyšší úroveň. Tak jsme se dostali na 6.
1100, ty bláho, 1100, ale ne, nebudeme nabízet zajace, zvláštní bestie. My jsme nezničili v podstatě žádný jeho regiment, skoro ty minotaury, tyjo. Kargara jsme zabili. Tady jsme měli, no ty vole, ty to schytali chudáci, jako tam to byl masakr. To byla blbost z mý strany. Dáme velení. Mě by se měl postavit ten vylepšený útok. Asi jedno, dáme útok. Tak, on má 6 ztráty přirozený. Jo, on přišel o ty regiment, ne, on je pospojoval, aha, on to všechno pospojoval, jo, automaticky, dobrý. A my jsme hnedka doplněný, to je krásný, zajímavý. A nám by se, až za tři kola, to je škoda. Dobře, přemýšlím, jestli tam mu ještě v něčím pomoct. Ty jednotky jsou fakt podsuchaný teda. Ale tenhle, i kdyby teďka zautočil, tak teda to nedá, to jako nemůže dát. Tak, to je v pohodě. Co tady? Pláně na Glfiri. Tam je trošku blbá posádka, tam to je blbé, takže mi budeme muset zabrat tábor Vargu. Budeme ho zabírat teď. Ale on má 100% poslušnost a my když ho teda zabereme, tak budeme mít 0 poslušnost, že jo, a půjde to do mínusu. My máme v provinci minus 18 poslušnost, takže se bude počítat minus 18 poslušnost. Minus 18 a teď je to minus 3. Právě přemýšlím, jak to udělat jakoby nejlíp z hlediska té poslušnosti, protože teďka vlastně je minus 4 a příští kolo bude minus 3, minus 2, nebo jo. A když my to teďka obsadíme, tak tam bude minus 10 aktuálně, jakoby se to šoupne ještě do minusu a bude minus 3 na kolo. To znamená jako minus 3, minus 2, minus 1. Bude se počítat. Tahle poslušnost se určitě nebude počítat, nebudeme mít 92 poslušnost plusů, ale budeme mít pravděpodobně minus 18 poslušnost, k tomu teda minus 28 poslušnost, protože tam je minus 10 a budeme mít minus, ale tam minus 10 jenom na jedno kolo, myslím, ne? A budeme mít minus 7 poslušnost, nebo 6. Uvidíme, tuhle teorii vyzkoušíme automaticky. Minus 4 a minus 10 je pouze příštím kole. Je tam tedy minus 18, je zajímavý, že tam není, příští kolo vlastně bude, až odklikneme kolo, tak příští kolo tam bude minus 28 a je tam minus 6, protože byly 3, jasně, dobře. Už se nemůžeme hejbat, co? Ne, nemůžeme, škoda. Nemůžeme nic stavět ani, možná někde jinde můžeme něco stavět. Budeme něco stavět někde jinde. Trolí fjord, že bychom vylepšili. Já nevím, co tam stavět, tam není úplně žádná nějaká super budova, kterou bychom tam postavili. Dáme ten fjord ledových drakarů, tam asi vylepšíme tu hlavní budovu teďka. Nebo že by tady jsme vylepšili, můžeme tady někde vylepšit hadí molo. Tady už se to zlepšuje, tady bychom potřebovali přebytek, abychom postavili tohle z toho enklávu klanů, to nám zvedne veřejný pořádek trošku. Nevadí, nás tam čeká ještě vyplenění tady oltáře z plozenců, takže to je v pohodě. Takže my postavíme teďka tohle. Styrkar má level, já bych tě potřeboval asi trošku. Podpořit tu armádu tvoji v boji taky. Tak, jdeme dál.
Ještě tady máme jednoho, jeden kmen, myslím, že... těch... Severanů, těch tý norský... kmen Rudorohů. Ou, Wulfric, že by měl tady na dělení. Kde je ten kmen? Kmen tady, ten je až tady je. Minus zase 3. Averze. Averzi proti nám. Ta averze se dá snadno vyléčit. Sekerou a mečem, hele. To je úplně jednoduchý. Já ti to ukážu pak, až k tobě dojdu, jo? Neboj se, neboj se. Já ti to ukážu. To bude rychlý a nebude to bolet ani. Já bych potřeboval veřejný pořádek zlepšit tady, ale... A tady uděláme posádku, tady uděláme... Tak... Veřejný pořádek tady jde lehce do háje. Pevnost osudu... Jo, tady úplně nemusíme stavět. My se tam k němu nedostaneme úplně. Co tady je? Bažina? Bažina chutrpí armády přirozené ztráty mužstva. Všužené ženstva. Dobrý. Dáme přepadový postavení tady, uvidíme si ty bestie. Jestli ty bestie něco vyzkoušejí proti nám. Tak. Stavit nic nebudeme, nemáme penízky. Už jsme všechno postavili, utratili a můžeme jít dál. Oni půjdou zase zpátky, si myslím asi. Tady jim takový nebezpečí nehrozí. Už zase slevili. Už nemají žádný tak zajímavý... A oh, počkej, Throg! Jsem ho nějak minul. Ale oni se... A hejbe. Zastav se! A skrytý tábor, sakra. Oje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 j
To nevadí, jako... My můžeme bojovat. To nevadí, automatické řešení. Tak. Doženeme je. My je možná doženeme. Počkej, dáme si... Já už dlouho koukám pro Wulfrika na koně, takže mu dáme koně teďka už. To by mohlo zlepšit trošku jeho bojové schopnosti. Hezky na koníčkovi. Tak. Výborně, to jsme porazili. Tyhle ty bestie, ty už je tam štali dlouho. Teď to asi vezmeme možná takhle vrchem. Že bych to vzal rovnou na Aelslingské konkláve. Nikde není žádná. Tady je největší posádka, paradoxně. Protože tady se někde nachází Throg. Což se mi úplně nelíbí. A docela rád bych ho možná i zabil. Tak. Fakt. Co tady? Tady jedině tohle. Asi jo? Jedině tohle. Za tisícovku postavíme, odklikneme kolo a příští kole ukončíme epizodu. A nám tak akorát vyjde, snad nebude žádná bitva teďka, ale agent. Potřebuji nějaký šamany. Šamany chci. Throg, ale má malou armádu. A on zautočí na Naglfiri. Se nachází blízko. Kdybychom na něj zautočili, šla by s náma posádka. Poškodí budovu, se mi poškodil ten parchant. Náklady na verbování jednotek, úžasné. Měli bychom začít lovit asi ty stvůry, ale já si tady potřebuju... Všechny provincie plus jedna, to chci, potřebuju si... A počkej, co tam je? Zvýšený příjem drancování... Říše upířích hrabat zelenokošců, tohle spíš. Tak, děkuju.
budeme dřív drancovat říši, než trpaslíky někde, ty. Tak jo, když zautočím na něj, nevypadá to, že bychom, možná jako jo, možná jako ne, úplně si tím nejsem jistý. A úplně se mi na Throga nechce útočit se s Tyrkarem, spíš počkám na Wulfrika, který se blíží. Nevím, jestli to vzít rychle nebo pomalu. Asi to vezmeme nájezdovým. Vyděláme něco. Tak. Když on dělá nájezd na mě, já budu dělat nájezd na něj. Parchant jeden. Hele, s ním. A to jsou všechny naše prachy, to úplně nemůžu. No, to uvidíme příště, co všechno tady bude. Hele, mese. Počkejte, já se podívám, kolik peněz tady. 4300, 3600 a 4300. Co to je zase za armádu lepkoberů tady? To je furt ten skřípal, vlastně my jsme ho neporazili. Nikdo ho neporazil, on zdrhl, parchant. No, výborně, takže to by bylo tak akorát všechno pro dnešní epizodu. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Norsku. No a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.